já jsem si vymyslela, že jak jsme spolu, že já jsem o Možná na té psychiatrii není správný člověk teďka, jo? Myslím, takže mi dej peníze a neser mě. A co jako? A co jako? Tady z toho, že taháš prachy z týpka a říkáš mu, že ho tě odnej, tak za to může tvůj fotr vlastně. Kvůli tomu, že mi můj táta nevěnoval pozornost, tak to seš prostě tupá. Sorry. On mi prostě napsal, chovej se. Chybí ti fotr, máš daddy issues, tak aspoň někdo ti to řekne. Pokud o tom tedy ještě jednou nevíte, Denča nedávno prošla opět vizuální změnou, nebo dejme tomu změnila vizáž. Změnila vizáž vlastně těsně po tom, co Tareáše sebrali na tu psychárnu. Jak je to s Tareášem teďka, nebo to nemám ponětí. Upřímně jsem se o to nějak nestaral a nemyslím si, že na tom úplně záleží. Jo? Doufujeme, že prostě se má nějak líp a tak. Každopádně, pokud někdo byl zděšen z její zrzavý barvy a vlastně té ofeny, co si udělala, a neviděli jste ještě, jak Denša vypadá teď, tak se bojím, že e, se hodně z vás jakoby lekne. Já jsem si říkal, no tak dobrý, tak Denša zase půjde na nějakou, víš co, hezkou černou, jaký to slyšelo, slušelo nebo něco, no nešla. E, takže pokud nevíte, jak Denša vypadala, dejme tomu před, přemejším přemýšlím, před, já nevím, půl rokem asi, jo, tak tady si dáme, tady to je Denša před půl rokem, nebo kdy, tady, ne, hovno, to je dokonce v lednu. Denša uh, udělala změnu vizáže, která je tady vlastně. Jo, going ginger. A byla takhle. Jo, kde jako hodně lidí říkalo, že ty braille má jak moucha a já nevím, co všechno. Jo, a ta zdrzává nakonec, když si se na to zvykl, po, tak upřímně nebyla zase tak špatná, musím říct, jo. Ale potom. Já teď jsem už, už jsem, jak jsem viděl to video z toho ružu, říkám, aj, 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 aj. A víš to, ta růžová by nebyl problém, jo? Růžová by nebyl problém, ten jiný problém si myslím, že je jinde, jako jo? Jak já mu, takhle reálně si myslím, že by to vůbec vypadalo špatně. Jako fr. Takhle si myslím, že by to bylo úplně v klidu. Jo, ano. Ano. no. No, takže, teďka já přesně si dokážu představit, jak Denša reaguje na mě, jak se tvářím na ten hairstyle na stories, jo? It's that's none of your business, vole, já jsem měl taky blondětý vlas, vypadal jsem jak smeták, bla, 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 jo, úplně slyším, jak to říká, úplně mi jasný přes, jaký rám bych dostal. A mě upřímně to je jako víceméně jedno, jo. Říkám, nejsem, nejsem úplně fanoušek, musím říct, jo, nejsem fanoušek, stejně jako to, když jsem dal jakoby to, uh, to storíčko dneska, já jsem se pak <laughs> jako zrozil, ale je to prostě nějaká změna, nejsou fanoušek a to je jedno. Co mě ale začalo děsit, byly ty věci, které v podstatě společně se změnou účesu jako se začaly teďka dít, jo? Já jsem včera v noci, nebo dneska v noci vlastně, dneska jako někdy ráno, jsem si otevřel historička. A teď jsem poslouchal kousíček jako o nějakým týpečkovi, se kterým se jako měla vidět. A já jsem si říkal jako, No, a, a, a jako za chvíli jsem zjistil, že to je vlastně skoro 10 minut a já říkám, dobrý, možná strávím na story, ale ne, nekoukal jsem na to celý, jo, já jsem to tak jenom proklikal a říkal jsem si, OK, to by mohlo být docela zajímavý, to si možná pustím na streamu. Potom mi psali lidi, už si viděl Denchi stories, to je fakt extrém a já si říkám, OK, takže co tam jako říkala, jo. Nemluvím ani o jejím, a tady, tady to jako musím zmínit, jo, musím to tak jako vypíchnout. Musím... Nemluvím vůbec o uh, tady v tom uh, storíčku jakoby na Zdena, kde samozřejmě já jsem zaujatý, jelikož to je můj kámoš, ale to je tak mimo tady s ten TikTok. Já jsem, já jsem reálně nechápal, co to k***a je, jo. Po, po, jenom, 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 jenom z principu poslouchejte, co řekne Denča, jo. jo abych vysvětlil lore, za vlastně tady s ten beefem, co se stalo mezi uh, Denčou a Zdenem, tak Zdeno byl, řekl bych, starý tady z jakoby fashion community, nebo já nevím, jak to mám vole jako nazvat jo, na TikToku, tak byl jeden z mála lidí, který se Denši zastával. Jo? To je, to, jako, je, to, něco jako já mezi reakčníma kanálama. Jo? Když si vezmeš, tak jakoby ne, ne, když moc lidí, kteří reagují na Danšu, na danču a řeknou o ní něco pozitivního. Zdeno tehdy dostal hroznou bídu za to, že dal storíčka, že, nebo storíčka, dal TikToky, že byl na Sugar Party a tam lidi psali, no tak ty jsi mě zklamal s takovýma špídama se bavit a tak. A on je víceméně ne... No a potom byl nějaký teďka já, mě jasný, že já to špatně budu interpretovat, protože já jsem to jako moc nepochopil, protože jsem neznal ten lore. Ale zdeno se nějak zastal, zastal Honzi Michálka a Denča jako v moment, co dostala kritiku, protože zdeno jí řekl, že by měla jít na, na terapie, on jí to tak jako doporučil. Což chápu, že někoho se může dotknout, on jí prostě řekl, že jako Den Denčo to je na terapii a Denča prostě chytla rant a začala ho a celý den na storíčkách a pak jako se tak nastala, že vydala tady ten TikTok, jo, který prostě je fakt vtipný, je, je, fakt vtipný. jo, Zdenou se tady prostě dělá nějaký ho, nějaký balenciák a koho co já vím, co to je. Ten fakt, že on vezme věc a popíše, co na ní je. A vy ho uctíváte jak fashion goda. On vezme věc a řekne, tričko, připnuté tegem, kamínky, a vy jste jako, ať chodit, oh, je to jo, chce Až na Jo. Já bych tady to chápal od kohokoliv jiného, ale ne od člověka, který vole snad 8 let vydával pravidelně holy. Člověk, který měl vyložit 50 minutový videa, kde dělal holy vole ze, z nějakého, nešínu, ale odkud to bylo. Asos, jo, Asos. Jo. A to doslova, do takhle fungují prostě holy, jo? A já jsem viděl tady sen a já jsem si úplně říkal, co je prostě. A tam já jsem se naschvál, nezapojoval vůbec do beefu Denčas Deno Michálek, protože já o Michálkovi nic nevím, ten člověk je úplně mimo mě, nevím, co spolu měli s nějakou Aláčou a já nevím, co všechno, bylo mi to uprdele. Ale tady to prostě byla věc, já se si fakt říkal, jako to prostě, mi neříkej, že jsi jako, já nevím, střízlivý, nebo jak to mám říct, a vypadne z tebe takovýhle pokritický hovno, prostě, co to k***a je. Potom jsem viděl ty, potom jsem viděl ten hairstyle a ještě nějaký jiný rantování na stories a já jsem si říkal, ty vole, tak tady asi končí moje jako éra, kdybych se byl schopný denčí zastávat, protože to fakt není možný, jo. Lidi, já... <laughs> tak. Střed... Takže já jsem tak strašně down bad for a že to je úplně trapné. Já mám ležit úzkost kvůli tomu, že mi nepíše chlap, který by mi ani psát neměl, protože to je pro mě špatný. Tady to za mě samo o sobě není problém, je to spíš jenom jako děsivý oversharing a říká tam věci, který by ze mě nikdo nikdy nedostal. <laughs> to připadá jako fakt neuvěřitelný jako představa, že tam budu takhle šerovat nějaký konverzace a říkat, že opravdu potřebuju od někoho vymrdat. Já že bych tady přišel na stream a začal bych tady to říkat, já to prostě nechápu. Jo, to je jako, nero, nerozumím tomu, nerozumím tomu, ale <coughs> jdeme, jdeme, dál. úzkost a mám úplně zamrdanou tu kameru s***nou, prostě proč? mě přijel do Prahy chlap s kterým jsem se viděla v Portugalsku na festivalu a vybrdala jsem se a byl to nejlepší sex mého života a úplně bych aj zaplatila milion českých korun a ne, ne, ale ten je prostě v Praze. On mě tady bejtuje. Hele, tady to všechno je jenom prostě, jenom, jenom, si tak jako zakroutíš hlavu a je to víceméně vtipný nic víc, jo? A to přijde, to přijde. Dva měsíce, že přiletí do Prahy a strašně mě vyběr nevymrdá. Ale <laughs> prostě tak. Ty věříš Boha nebo ten řetízek jenom design shit? Ano, věřím. Můj Bůh je káně best. Je tak. Tady je, ale mi ani nenapsal, že prostě přiletěl. A když jsem mu napsala, že proč mi nenapsal, tak on mi řekl, že naposledy jsem si zobrazila jenom jeho zprávu a neodepsala. A že he didn't want a double text. Reálně poslední věc, co mi napsal, je, we are. Zase, jo, pořád, jenom oversharing, waffling, zatím nic divného, jo. Odpověď na zprávu, na no to není co odepsat. Takže, this is just getting so toxic. Again, as if it wasn't toxic before. No, já ale taky nevím, proč si Denčáho baralo to obočí. A já chápu, hele... That's none of my business, já tomu rozumím, ale já to prostě nechápu. Já to prostě fakt nechápu, prostě kdyby si to obočí dal aspoň ty vole růžový, nebo já nevím, ale to je prostě... Kámo, Denša Dosová vypadá jak brunslík, když jsme ho se Senžujem voholili v tom jeho kanclu, aby jsme mu vo obrali vobrali v obočí vlasy celou držku a potom si to vometl s metákem vole na úklid. Prostě sorry, prostě fakt jo. Že on mi reálně neodepisuje dvě minuty na zprávu a já mám v sobě Co? no prostě pocit, že ráně se za chvilku rozletím na kousíčku. Jej, já tady z tu, tady z tu anxiety znám, jako by, jo. ono to vypadá, že mě jako všechno uprdele, ale poslední týdny přesně vím, o čem mluví, takže. Jak jsem úplně vystresovaná jenom z toho, že mi ten neodepisuje, aby mi řekl, kdy mě přijde vymrdat. Chápeš to? Tady jde jenom o to, že já se s ním chci vymrdat, já s ním nechci chodit, já nechci nic. Tady ani nejde o to, že se s ním chci vymrdat, já chci, aby on se se mnou viděl během toho, co tady je, a chci, aby to byl. Jakože chceš říct, že Denča vypadá takhle. <laughs> ne, protože tady má obočí. Tady má obočí, ale byla doba, kdy obočí neměl, OK? Ten, co to iniciuje, a ne já. Ale vidím, že on to neiniciuje, protože s... já ho musím tlačit vole. A to mi dělá úplně tu úzkost. A já se s tou úplně... Kamo, já se nemůžu vidět s chlapama. Ne, no. Ne, no. Já si pak tady tohle to musím zdokumentovat. Hej, proč mám tak vlastný mobil? Lidi. Kdyby tohle natočil muž, tak by do vězení. No, nevím, jestli takhle, ale... No, počkej, no. Tady tohle to zdokumentovat abyste normálně pochopili, jak jsem úplně vyjebaná, trapná, soufalá, pí... Chápeš, že tenhle ten týpek, jako by to, že já jsem crazy, jedna věc, jo? Teď poslouchej, jak crazy. Ale tenhle ten týpek mě reálně vymrdal <laughs> v Portugalsku. A já, no okay this to loud, protože jak mi na to řeknu, tak už budu úplně odsouzená. Mm -hmm. Já Budeš. potom... On mi nedával dost pozornost. No, já se vysmrkám, jo, abych potom nerušil. <laughs> tak já jsem si vymyslela, že jak jsme spolu mrdeli, že já jsem o tě chtěla. Jamo, mně se absolutně udělalo zle. To je, je, víš, jakoby... Já tady mluvím o tom, jaký mám trust issues. Vyloženě, co řekla... Ok, já to posunu tak já jsem si vymyslela, že jak jsme spolu mrdali, že já jsem otěhotněla. Jsem si vymyslela, že jak jsme spolu mrdali, takže jsem otěhotněla. A je, jako, já mo, víš, já mám obecně jako problém s nějakým důvěřováním lidem, jo? A ono to není to nejhorší. To není to nejhorší, jako jo? To přijde ještě, hele. A že mi musí zaplatit abortion and the way, že on mi řekl, že jsem si to vymyslela a že mi nic nedá. Ale jakoby... Co kdybych si to nevymyslela? Jako by jo, já jsem si to vymyslela, ale ty nemáš důkaz o tom, že jsem to vymyslela. mu, fakt jako legit mi bylo zle. Legit mi bylo zle. Jako, sorry kámo, ale tady to je fakt tak s... mrtkovina. Já nechápu, jak tady to je věc, tady to je věc, kterou opravdu bych udělal, tak to ze mě nikdo nikdy nedostane a prostě ona je schopná se tím vyloženě chlubit na stories. To je neuvěřitelný. Víš, já, já, nedoká... já se dokážu že na tohle můžeš být pišnej. A by, jakoby... Hele, chápu, že teďka jenom tady s tím, co řeknu, tak pravděpodobně na mě budou podobný stories, jako byly vole teďka na Zdena, protože Denča obecně jako špatně nese nějakou kritiku, jo, tím spíš od člověka, který si ji zastával tady vole tři roky. A tohle extrém. To je jako sorry, myslím si, že jako možná na té psychiatrii není správný člověk teďka, jo. Protože nevím, jak, nevím, jak tady to jako můžeš říct, vole, s čistým svědomím. Fakt nevím. Fakt nevím, ty vole, to je wild prostě. Nevím. N nevím, nerozumím tomu. No, je, jako tady přesně se potvrzuje to, nebo potvrzuje tady je přesně vidět, proč já mám trastyšu s lidma, se kterými se bavím. Prostě to je stejný, vem si tady to podobný, jestli teďka nechci to říkat blbě, než tak mě opravte, jo, ale něco podobného se stalo uh, opatovi. Jo, vlastně s tou holčinou, která mu kecala kvůli tomu, že on se na ní nějak, že ho vysral, nebo já nevím co, tak mu, tak mu potom říkala, že je těhotná a bla, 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 bla a Dan se kvůli tomu vole předávku a těma vole nějakýma práška, nebo co to bylo za sračku. A prostě vem si, tady si to děláš jenom kvůli tomu, že jsi prostě sobecká mrtka a potřebuješ opravdu pozornost něčí. A prostě stojí ti to za to dělat tady ty sračky. To je, to, je, to je extrém. To je extrém. Já prostě ne, nevím, nevím, co tě vede tady k tomu. A nejlepší jakým způsobem ona si to potom ještě obhajuje, jo? To tam taky bude. Vy takže mi dej peníze a neser mě. Chápeš, jako by ty mě nemáš podezírat z toho, že se s tobou vymyslel, ty máš peníze. Jako responsible man would. Já nevím, kámo. Já, já jako, já jsem si začal nahrávat ty storíčka a já jsem většinu z toho nevnímal. Jo? Tam bylo bla, bla, chci se vymrdat, bla, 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 Teď jsem jako poslouchal, teď te te jsem jako zaslyšel tady z toho, že jako máš mi dát prachy a neptat se mě na to. A já říkám, kámo, to je neuvěřitelné. A on potom reálně se mě ani nezaptal, jak mi je. A já jsem si jsem... To je vtipný, ty. Not ask me once. A co, nebo mi jenom psal, že jsem si to vymyslela, že jsem crazy. A jako by jo, já jsem si to vymyslel, a jsem crazy. A udělal jsem to jenom proto, že jsem chtěla volit 400 euro a poz post... pozornost. A co jako. A co jako. A co jako prostě. A co jako no, co jako. Ale he did not care, which indicates that he would not be... A, ah, takže vlastně je to jeho chyba. No jo, no. Není to responsible man, co jsem si myslela, že je. Hmm. Nechtěl by poslat 400 euro na potrat. Hmm. Good man. But then again, I don't want him to be my man. I just want him to me. To je crazy, kámo. Já, já, prostě fakt nevím, jak se dostaneš do té fáze, kde se ti honí hlavou tady z toho. To musí být prostě vymrdaný. Prostě fakt musíš být. Ale jakoby, už jenom kvůli tomu, že mi nepíše týpe, kterého chci jenom vyjebat. Tak jako by prostě to vole akorát indikuje, že bych se s ním neměla vidět. Protože... Hlavně by se neměl vidět von s tebou, že jo? Že I am not nebo jako by možná I am capable of someone and not catching feelings. because... Ano, protože už to udělala tak 180krát i přesto, že říkala, že jí to je hrozně proti starosti a vadí to, že jo? No. Pamatujeme si, pamatujeme si, ano. I've done that like 65 ano. times. Ale jakoby I know I'm a catch feelings for this man. I just know it. Ona On mě začne mluvit nějakou britským přízvukem, vole. A začne mi vykládat úplný hovna. A já budu jako... Takže bych se na to měla vysrat, mm -hmm. protože he quite literally landed in Prague. Ale a nenapsal mi ani, ale potom jako by on mi nenapsal, protože he was anxious, protože já jsem mu neodepsala zpátky. Why? Proč si reálně navzájem triggerujeme takovou anxiety, že si ani nemůžeme napsat zprávu? is the first question. Mm. -hmm. Hey, ano, kámo, já jsem byl vždycky takovej, já jsem byl hrozně naivní tady v tom, víš, já jsem byl hrozně naivní, já jsem měl vždycky jako tu potřebu, a ještě, ještě před půl rokem jsem to tak měl, jo? já jsem měl jako potřebu jako vždycky se za, za, zastávat tady z, těch, tady z těch lidí, nebo obecně dělat nějakého zachránce. A myslím, že to na, na, tom bylo vidět, jo, hodně lidí to tady, že jo, i Melichar to proti mě tady to použil, když jsme se bavili o to, on říkal, že jako, jestli mám ten saver komplex i u A měl jsem tady to i u hodně holek, se kterými jsem se bavil, za třeba o toho rozchodu, za ten poslední jakoby rok. A ono prostě zjistíš, že, že některý ty lidi jsou prostě zbytečný mrtky a že prostě některý lidi si zas, jako zachraňovat ani nezaslouží, jo. A teď neříkám, že jako já jsem něco taky udělal, udělal jako u jo, ale já opravdu mě tak jako, mě tak byly zbořený ty moje představy za ten poslední rok, minimálně za poslední půl rok, tím spíš těma, mýma jako trust issues, víš? Já jsem se opravdu jako vždycky snažil být, já vím, vole, milej, nebo já nevím, jak to mám jako říct, jo, já jako prostě, milé jako podpora a v moment, co jako najednou ty uděláš něco, co se těm co se těm lidem jako nelíbí, právě teďka to myslím jako z pozice toho týpečka, jo? co se jim nelíbí, nebo nedáváš tě lidem dostatečnou pozornost, tak jako co ty, co některý ty holky jsou schopné jako udělat, to je neuvěřitelný, opravdu, nevím, jo, a já jako, mě by opravdu zajímalo, a teď těm, hele, teď těmi, mě je naprosto jasný, že tady na to jí budou psát holky, you go girl a já nevím co všechno, protože prostě ona má takovou fanbase a já si nemyslím, že to je špatně, jo? nebo ne nemyslím si, že tady to je nějaká její chyba. Takový lidi prostě jsou, jsou tady, jsou, se, tak jsou lidi tady, který by mě obhajovali jakoukoliv stračku bych řekl a potřeboval bych dostat sebe e, nějakou jakoby zpětnou vazbu a sebe reflexi vody Jo, to je prostě klasická vlastnost fanbase. Ale jestli tady to jsou nějaký holky schopné obhajovat a říct, že jako, že že to vlastně není její chyba, že vlastně týpko že o tom, že je těhotná, že z něj tahá prachy, tak jste úplně stejně zbytečný mrtky. Já mu fakt jako sorry, tady to je věc, která za celou tu dobu, co streamu, tak je věc, která mě nejvíc nastala u týden. Já si prostě nedokážu představit, že by mi tady to někdo udělal. Prostě sorry, fakt ne. Jo, a já si osobně jako nemyslím, že jsem třeba nějaký zlej člověk, já nevím, jaký ten týpek je, jo, třeba to je fakt kokot. Ale prostě nemyslím si, že si zasloužíš, i přesto je, se, je, sebevětší čůrák může být, nemyslím si, že si zasloužíš tohleto. Jo, prostě nevím. Jo, teď si vím, že ten týpek by opravdu byl z toho nějak psychicky v prdeli, bůh co, jako se tím může stát za to. Jo, prostě, to je, to je extrém, to je extrém, prostě. Second question is, já vím, že bych to neměl udělat. Víte, co mi chybí? Ka a kámo, tady jo, tady je na tom ta nejvíc wild věc. Tady to, to, že taháš prachy z týpka a říkáš že ho tě odnej, tak za to může tvůj fotr vlastně. Jo. Nemůže, to za, nemůže, za, to to, že prostě očividně nejsiš psychicky v pořádku a očividně si nikdy nebyla psychicky v pořádku a očividně to máš hlavě docela vymrdaný, když tě napadne taková myšlenka, může za to i fotr. To je neuvěřitelný. Ten skill vlastně je hrát profesionální oběť, to má hodně holek tady z jo? Kde vlastně ty vždycky musíš najít nějakou výnika za to, že děláš v životě na hovno rozhodnutí, anebo že se chováš jako prostě mrtka. Jo, a v podstatě něco podobného má i Brunslík. Nejo? ten taky jako by vždycky potřeboval najít někoho, na koho to schodí, že je prostě kokot. Nejo? to samý dělá Adéla, to samý dělá plno tady z těch lidí. To je, to je wild prostě, jo. A chudák její táta, ne, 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 to, to není chudáký její táta, jo. Její táta opravdu může být kokot, já ho neznám. Třeba se k ní fachoval na hovno, třeba jí opravdu nedával pozornost, třeba já nevím, buchy co. Já vůbec se říkám, že chudáci rodiče, neměl by se z nich takhle vyjadřovat, jo, já nevím, jakou má vole svoji rodinnou situaci, ale nemyslím si, že tady c tu věc, hele, to, že řekneš, že ty vole potřebuješ pozornost od a řekneš za to, může můj táta, fajn, to vezmu. Ale to, že řekneš, budu, svým, budu klukovi, se kterým jsem spalal hád, že jsem těhotná a budu z něj tahat prachy, kvůli tomu, že mi můj táta nevěnoval pozornost, tak to seš prostě tupá kundas,ory. sorry. No, není nic víc. Jo, to je, to je úplně, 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 nesmysl, to, to, to je blbost. Doba, když jsem nebyla self-aware a prostě jsem dělala věci, co mě napadly a nekvestionovala jsem já, vybudovala jsem si z nich několika let. trauma! Protože teďka nad tím musím přemýšlet a teďka jako by ještě nesu to tíhu toho, že si to uvědomuju, že to, co dělám, je špatně. To je skvělý začátek, gratuluju. Ale i tak se dál dělám, protože ta touha je větší než to minimum mých racionálních myšlenek. Chápeš, dřív jsem ty racionální myšlenky aspoň neměla. Dřív jsem dělala všechno, co mě napadlo a šla jsem po nějakých pičolických půdech. <laughs> Ale teď jsem self-aware a vím, že jako by si tím ublížím. No, ono, realita je taková, že prostě ne, vždycky seš centrum dění a není to úplně o tobě tady to, jo. líbí se mi, že je selfover ohledně toho, že si ublíží tím, že se s ním vyspí, ale není selfover ohledně toho, že je asi špatně tahat stýpka prachy na potrat, který vlastně nepotřebuješ, jo. Ale, ale tak. A že možná proto jsem nikoho nemrdala 8 měsíců, protože se si nechtěla ubližovat. A byla jsme nějaké heal, healing journey. Ale ty tu healing journey poseru, jenom protože... <laughs> Simoně řekla, mě ten chlap zase neodepisuje, no, neodepisuje mi třeba tři minuty, protože je venku a exploruje Prahu a má mobil strčený v kapse, reálně, a já jsem jako, he hates me, a Simona, tak se na to, dej to brko a jdem se dívat na to, boje, a pak, ne, to ti vlastně bude připomínat jeho. Jo, protože je to skurvený Brit. A mluví jako. Já ani nedokážu na jeho přízvuk. Ale prostě mluví sexy. Víte, co je nejhorší? Že já jsem si na něho nevzpomněla. Jak Ona no, ne, je... nemocná, ale víš co, tady to nejsou žádný nový objevy, jo? To teďka lidi budou říkat, ona opravdu není psychicky v pořádku, ona není psychicky v pořádku už hodně dlouho, jo? To bylo víceméně všem jasný, bych řekl, ale jako by, že dojdeš s těma svýma jako rozhodnutí máš sem, to je problém, jo? To je jako by psychicky v, při, nepořádku byla i před rokem s čerejma vlasama, i se zrzavýma vlasama, i se všema tady s těma, to je, jako... Rok dlouhý! Jak je rok dlouhý, jsem si ani nespomněla. A ten Heisel mi napíše. What's the weather like in Prague on Thursday till Sunday? Ani ne jako, hi baby, I'm coming to Prague, you know, what's the weather like? Aby vypadal jakože unbothered. Aby vypadal jako, že he doesn't put too much effort, which he doesn't, he doesn't put any effort, to be quite clear. A nebo to možná nedělá, aby vypadal, že nedává effort, on ji prostě jenom nedává. To jenom já bych to tak napsala. Když by tady to vydal kdokoliv jiný, tak je to kauze jak kretem. No, jako v moment, co by, co by tady to udělal týpek, tak jako za to má jako od si myslím nějaký trest smrti, jakoby. Představa, že by tady to udělal jako white straight cis male, no tak to bys viděl jako díl kontroverzní o tom, jo? jak se chová k ženám a jako co jim dělá. To je neuvěřitelný, jakoby, jo. To, to samozřejmě, jakoby, u ní za to může jí fotr, že jo. Kdo jiný? Já bych dělala, že jsem jako Přicházíme na kámen úrazu, tam, kde sedí žába na prameni. <laughs> Chápete, že já jsem si na něho rok nevzpomněla a teď jsem kvůli němu. BPD urged to sit him down and ask him why doesn't he love me instead of him. Mm, okay. Kvůli němu dostala prostě reálně úzkostný záchvat. Kvůli chlapovi. Ahoj! <laughs> kterého jsem viděla jednou, já jsem ho jednou. My jsme se potom na tom festivalu nevěděli. Dobrý, vole, to jsou nějaký attachment issues, to má každý druhý člověk, probovat to, to, to jakoby, nevím, proč to tam je tak zmiňovaný furt dokola. Jeli, protože on se na to vymerdal, protože radši byl se svým kamošem než se mnou. <laughs> A teď to, teď to ještě přijde, jo? To je, jako, to je opravdu top tier storička dneska, to je, a víš, co nejhorší? Už to viděl? No, jako poslouchal jsem to tak jako na půl, když jsem si to nahrával. Že já si to všecko uvědomuju, jako by já to vím. Já to vím, ale já nemůžu ovlivnit. A tak... mě prostě děsí to, že ona jediný, co ví, tak je to, že by si jim neměla spát, když jí to ublíží, což samozřejmě cením to sebeuvědomění, jo, to, jak je self-aware, ale za celou dobu jí nepřipadlo ani jednou špatně to, že řekla, že jí má zaplatit, vole, za ten potrat. To je věc, která mě nasrala úplně nejvíc. Prostě to, že spíš s nějakým týpkem, já nevím co, to je čistě prostě tvoje věc, to nikomu neublíží. Jo, ublížíš maximálně tak sama sobě, ale kurva... Tak se cítím ohledně toho. Ale i stejně tak, ta touha potom se s ním vymrdat je větší než všechny moje racionální myšlenky. Takže já teďka tady budu reálně, ne, já tady budu reálně teďka tři dny v píči. A já jsem říct, nevymrdám se s ním, ale já prostě vidím v hlavě ten scénář, že se s ním vyjebu. Já myslím, že vidíš v hlavě něco jiného, jako... Kama mě prostě mrdá úplně. To je staré. That's the thing, you are anxious yourself, so you couldn't understand. So you could understand. Behave. Se zpustral ne, píčo, what do you mean behave? Bro, bye. On mi prostě napsal, chovej se. No tak co, kurva, chybí ti fotr, máš daddy issues, tak aspoň někdo ti to řekne, že jo? to se asi trošku posral, ne? On, pokaždé, kdy se mi vybil telefon. Já mu, ale tady to, víš co, ona teďka bude dělat, jakože, to se asi posral, bla, ale to je doslova, to je doslova, to jsou doslova ty daddy issues, to je doslova to, co jí tam chybí, vole. Doslova tady ten člověk, jinak by si s ním nepsala. Doslova proto to tak je. Telefon, když se mi vybil, nebo když jsem byla v letadle a neměla jsem signál, tak mi psal jako Oh, so you blocked me, okay. He's the most anxious man I know, so he should have the most understanding for anxiety. A že mu nevěřím, že se zítra uvidíme. A on mi to napíše. Behave. I'm here with my boys, I can't teach them. Fere, mám taky daddy issues, já mám doslova daddy issues, má tak 85% holek, který chodí na Twitch, sorry, to, to je realita. Jo, já jsem velmi self-aware ohledně toho, jaký lidi sem chodí, to je jakoby, to tak je. Tell you that I want to make a promise on tomorrow, which is blah, blah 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 Nemusím to překládat, ne? Nebo potřebujete to překládat někdo? Překládej bro, jděte do prdele vole, teď se budete smát, že nerozumím nějakýmu slovu nebo něco. Jo, ona říká, že chce, aby jí, aby jí slíbil, uh, že může zítra, což je to nejméně co může udělat, ale ne, aby si zařídil nějaký plány a potom to canceloval a na to jí řekne, se chová, že jo On řekl, lmao, to nedělej, kdybych sem přijel sám, tak to můžu zařídit, ale takhle bych opustil kluky, ale je šance, že se uvidíme, že ona napsá. Jestli tady jenom šance, tak mi to je uprdele. Že tady je šance, že ti uvidím, během toho, jsem včera psal, že má ubytko na Praze 2 a má to ke mně 10 minut pěšky. Už je bloklý a je klid, tak to vydrží tak 5 minut. Prostě tenhle ten chlap mi psal předevčírem, jestli mám nějakou kámošku pro jeho brou. <laughs> a jsem... Tak a tady to je, tady to taky jakoby třeba uh, takhle. Uh, nevod suzu, nebo takhle, nemyslím si, že je na tom něco vylže špatného, okay. Ale jsem rád, že jsem do něčeho takového nespadl po rozchodu, abych dělal tady z ty věci. <laughs> jako představáš, že bych začal dělat tohle, já jako, víš, tam jde o to, že já, já už jsem to taky vysvětlil, jsem, jsem taky po jo. Já, jako by po rozchodu, jsem taky odepisoval, bavili jsme se o tom, až jsem tady o tom mluvil milionkrát na streamu. Jo? Já jsem taky potřeboval nějakou vole self-validaci, vyloženě jak tady z ty holky, který dělají přesně tady ty samý píčoviny, což jsem už rád, že jsem z toho pryč, jo, protože, jako já jsem se normálně sám styděl za sebe, protože to šlo všechno proti nějakému mýmu vole osobnímu přesvědčení, který jsem celý život měla, dělal jsem fakt, jako hovna, ale jsem rád, že jsem se dostal do fáze, kdybych bych napsal ty pičo, nemáš kámošku pro mýho kámoše a udělal bych něco, já bych se na sebe styděl normálně. Jakoby. Já pysala, že jo, že jediná kámoška, kterou mám je stydlivá, že s tím určitě nic mít nebude. A on, he's got muscles. a já, she don't give a fuck. a on, a on, he's rich. A já, can I have him then? A on se mě zeptal, jestli dáme trojku s tím jeho týpkem a já to je za mě naprosto, naprosto crazy konverzace, jako by, já nevím, ne, ned, ale hele, proti gustu tady to nesoudím, jo, tady to nesoudím, to je jenom já nad tím kroutím hlavu, ale nemyslím si, že to vyloží špatně, tady to. Jo, to je prostě po nějakým vole, je jim vkusu, je mi to jedno, problém je to předtím, tady to prostě, jsem rád, že toho nejsem součástí, takže tak. Tak pošli fotku toho týpka, on mi poslal fotku a já, oh, he's cute, a on, Oh. Ty bys šel s Denšou do trojky, no já si spíš dokážu představit, s kým bych šel do trojky, upřímně. Víš, jakoby, <coughs> já si myslím, že, já si myslím, že většina lidí to má tak, že, že to má jako takový, takovou jako bucket list věc, kde si říkáš, že jako chtěl bych si to očkrtnout, což mám asi i já, ale jako, že bych měl jako reálně jako zájem opravdu, jako, že bych něco takového chtěl, třeba vůbec. Jako fakt, to není absolutně věc, po který bych toužil. Jo, to je vyloženě jenom taková, to je stejný jako, jako když jsme se bavili o těch Jo, jenom věc, kterou si očkrtneš, jo, někdy jsem to v životě udělal, očkrtnul si to a to je všechno. Jo, žádný jako reálný zájem o to něco takového dělat, vůbec nic. Oh, a, a úplně se urazil, i když on byl ten, kdo bring upnul to, že budeme mít tedy s jeho kamošem. A pak se urazil, když jsem řekla, že to by... Trojka, ve který budeš ty, Iva a Brunsla. Ty no tak to můžu mít dosovat trojku každý večer tady, vole, se svýma hlasama v hlavě. Kokoti, vole. To můžu dosovat každý den si tady můžu dát trojku. Kamoš, cute. Jo a ještě ten týpek šel třeba tři dny zpátky na můj TikTok a poslal mi TikTok, kde je fotka s mým ex, s kterým nejsem čtyři roky. To je a to udělal crazy, jo. toho žádlivou scénu, že mám na TikToku fotku s mým bývalým tým. Důležitá otázka je, že kdyby si měl trojku se dvěma holkama, jestli si je nafotila a prodával to učitelům. Ty vole, to bych asi neudělal, no, jakoby. Not což, což obecně jako, já si obecně dokážu představit, že prostě mi někdo pošle nějakou fotku, nebo právě, že bych takhle, vole, já nevím, s někým spal nebo něco. A nikdy bych tady z ty fotky ukázal někomu jinému. To je prostě, to, to se mi úplně otevírá kudla v kapse, tady z ty lidi, ty píčo, to je extrém. To prostě, a to nemyslím teďka jako, že by to někdo udělal mně, jo? to mě nikdo neudělal, ale protože ani nemohl, ale by myslím kluky, kteří jsou schopní tady to udělat by holkám, víš, že, že, jako nějaký jako uděláš revenge, vole, to po... se tomu říká, to, to, je crazy prostě, to, to, to ne, nevím, jak jako můžeš s čistým svědomím potom existovat dál. A mě řekne, že behave, když mám racionál... jako by můj fear je racionální, protože ty jsi na mě už vysral několikrát, já jsem kvůli tobě se zhroutila na koncertě. Revenge, po... tak se tomu říká, tak se tomu říká, to je normálně normálně jako stíhatelný trestně, nebo jak to mám říct, moment, co máš třeba nějaký ex a ten ex potom vole, mu prostě přepne a je to, vole, je to, prostě, je to prostě retard a po rozchodu ti třeba líkne nějaký fotky, tak normálně to, můžeš, normálně to můžeš řešit a můžou za to zavřít. Jo, ale víš co, potom máš lidi, kteří jsou schopní si okolo toho vymyslet jako e, smyšlený příběh, třeba. To je, stávají se různé věci, Hele, na českém internetu je možný všechno. Můj fir je racionální, tvůj ne. Ale já se mám behavovat. Moje chování možná není racionální, ale jeho taky ne. Ale můj fir jo, jeho ne. Kapeš. Co když se ti bude můj kámoš líbit víc než já? It's long. Kaž mi jak vypadá. He's YouTube. Co je YouTube? Your type. White. White. Tak to jsem nikdy neslyšel takhle. White. Okay, so it's like seven billion people. Má svaly. Pošli mi fotku. Mám pocit, že teď chceš toho mýho kámoše. Aha. Bojím se. Aj, aj, aj. Tak reálně naše jediné zprávy na Whatsappu jsou ze dne, kdy se vyschýzoval, že jsem ho blokla, i když jsem byla v letadle. OK, tady to bych asi byl schopný taky napsat. <laughs> Hele, čet, jakoby vzhledem k tomu, vzhledem k tomu, co já jsem schopný si v hlavě vykonstruovat za scénáře, to jakoby, no, no jdem dál. Ale žádný z těch scénářů by nevedl k tomu, abych někomu kecal o tom, že jsem těhotný. No. Což Takže... přijde, že má Daddy Issues, ale overall abandonment issues, protože ji vždy strašně vadí, když je někdo zapomene a že se z ní neposere, jen co na ní ona promluví. Já si teda myslím, že ona má těch issues mnohem víc a není to nic jako novýho, je to věc, kterou měla vždycky. Jo? Takže, hele, já říkám tam, tam těch věcí a já to jako do jistý míry chápu, jo? tam prostě vztahy s rodinou a nějaký tady ty vole, trable, co máš s rodičema tě jako můžou fakt hodně ovlivnit v tvém jako zbytku života, to tak prostě je. A teď já nechci tady dělat nějaký psychologický keci, protože to fakt nemám nastudovaný, ale tady co to je myslím věc, na který se všichni shodneme. Jo, ale jsou prostě věci, které ty nemůžeš, jako čistě tím, že jsi prostě zlá špína, to nemůžeš házet na svýho tátu, prostě sorry. Jo, jakoby, jsou tam nějaký momenty, kdy já pro to mám pochopení a řekl bych, že jsem pro to měl často pochopení, ale v moment, co jako děláš tady, tak se chceš prostě zlej člověk a tvůj táta s tím nemá nic společného. Prostě nemá. Pro Bůh, nechte si srovnat léky, Ty vám očividně moc nesedí. Počkej, ale ta ne. Domča Aláďa takový čaj doporučovala. Já bych ho zkusil. Chceš vidět jeho fotku bez oblečení? Je cute. Čekala jsem někoho ošklivýho. Ne, to je v pohodě, mě jeho tělo nezajímá. Aha, tak to trojka asi ne. To bys asi měla, když bude mít péro venku. A říkal si, že je velký, tak ti kámo, ty a já, a já asi jsem rád, že asi s žádným mým kámošem nejsem takhle close. Já se dokážu představit takový scénář, víš. Zase prostě před, představ si tady Jaroslav je v četu a představ si, že budu psát nějaký, nějaký holce, jo? Jaroslav má dobrý péro. Prostě. Já se takhle Co to prostě je? Tak, a tady se to přijde, jo? Tady to je moje oblíbená část. Girl, ty fakt neby, nepřemýšlíš racionálně a to si myslím, že jsem delulunka, de ale tohle extrém. Jak si myslíš, že říká normální fakta, přitom to chování holek na základce o důstojnosti ani nemluvím. Promiň, že se o mě můj táta dost nestará a teď jsem zoufala pro pozornost i o bezdomovce, as long as it's a man bezdomovec. Prostě táta ty vole. Chudák táta ty vole. No, normálně Denča, Denča, prostě teoreticky, kdyby v budoucnu za 10 let prostě někoho v autě, tak to v podstatě schodí na to, že, jí, že se jí táta nevěnoval. Je, to je, to je wild prostě. Jo, to já, já nevím, to je prostě full time oběť. A tady se to dělá hodně holek, tady se to dělá hodně holek. Bohužel hodně holek, i se kterými já jsem se bavil v minulosti, takže... Prostě... Victim card, klasická, ano. Co se mi doslova stalo na Rolling Loud, když jsme čekali na koncert Meek Milla, kterého jsem fakt chtěla vidět. My jsme se měli vidět na tom festivalu. My jsme byli na tom stejném festivalu a my jsme se měli tam potkat a být tam spolu. A on se na mě vysral a vykládal mi takový hovna, že jsme se neviděli. A já jsem před tím koncertem Mík Mila dostala takový úzkostný záchvat v davu 60 tisíc lidí, že jsem se zvedla a z toho koncertu jsem odešla a brečela jsem tři hodiny v autě. Cool, to je skoro jak já, když jsem byl na maturitě, jsem tam přišel, byl jsem tam 20 minut a zbytek jsem strávil v autě, protože jsem se to cítil něco podobného. To znám, to znám, to se stává. A já si myslím, že to je dobrý nápad s tím chlapem, který mě takhle triggeruje, nechat Tak jsi brečel? Ne, nebrečel, ale to je, za to může můj táta, no, to prostě. No, takže tak, no. To je fakt extrém. A já, já nevím, jestli ona ještě něco dávala na story. <laughs> já se fakt poseru prostě. Jo, tady se hrotí s nějakou holkou, to je jedno. Imagine být tak strašně v píči z odbarvené obočí, které reálně po dvou týdnech nebude odbarvené, protože to doroste. Jo, tady to, jako víc co, to je zbyte, zbytečný ty, jenom jsem vyjádřil svůj názor, který vlastně stejně nikoho nezajímá, takže, takže tak, jdem dál. Tady to je Clean Girl Asterix, takhle to u mě vypadá podobně, jdeme dál. E, tohle je ta fotka, co jsem dal na storíčko, to je moje oblíbená nová fotka, ta je jako hodně dobrá. Já nevím, co proti tobě všichni mají. Prostě oni si budou furt hledat nějaký sračky na tobě, které by ani normálně neřešili, ale protože seš to ty, tak to, že ses obarvila, znamená, že máš psychické problémy. Ano, máš. <laughs> ale máš již už dlouho. A ne, že lidi obarvila se si vlastně, takže mám psychické problémy ty o nich mluvíš dlouhodobě a lidi to začnou to brát, že ona asi nekecá. OK, já jsem jí tady to toho věřil od začátku, jo? Tady z já jsem naopak jsem se toho zastával, že mě vadilo, jak to lidi jakoby odsuzovali a říkal, že to je píčovina, to já jsem říkal, co dobu, že jí to věřím, jo? Což neznamená, že obhajuju to chování, takže taž tak. Prostě, když jsem vám dva roky zpátky řekla, co dva, jeden, jeden, když jsem vám řekla, že si myslím, že mám ADHD, tak jste mě všichni vypičovali, jak jsem jenom lína a jak si vymýšlím hovna. No, jakoby ono dost často je easy schodit to, že opravdu seš línej, anebo že prostě se chováš jako kokot na to, že máš nějaký psychický problémy. Což bych řekl, že byl teďka skvělý příklad s tím potratem. Prostě, sorry. Jo, jako já jí věřím, že má psychické problémy a věřím, že jí to ovlivňuje život a nespochybňoval jsem to. Ale nemůžeš to používat jako výmluvu na úplně všechno, co v životě děláš. Když jsem byla diagnostikovaná s depresí, tak jste si mysleli, že si vymýšlím a říkám hovna. Ale teď, když konečně nemocně i vypadám, tak teď je to real, protože do teď Ježiš, to nebylo. Ježíš, máma mi napsala, cože, za co může táta, co se děje. Mami, já si dělám prdel, táta za nic nemůže, jo, dělal jsem si prdel s Denši, tá, táta nemůže za nic, jo, prosím tě, klidu. jo? Bože můj. Protože teď jsem měla černé vlasy a obočí. Já nevím, prostě. Mně přijde, že vy žijete v nějakém úplně Delululendu, kde. Může za to, že existuješ, proto to je taky frajer, že jo? Prostě já nevím, víš, proč jsem si obarvila vlasy na růžovo? Protože růžová je moje oblíbená barva, protože se mi to líbí, víš, proč jsem si je ostříhala? Protože se mi na sobě líbí víc kratší vlasy a protože mě se ty dlouhé. Víš, proč jsem si odbarvila obočí? Protože prostě jsem chtěla. To je reálně jen protože jsem <laughs> Ona vypadá jak ta crazy Barbie. Kámo, doslova, jo. To je ta. To je ta crazy Barbie, která žije mimo to město, za kterou si šli prostě pro tu radu, ty vole. <laughs> to mrdá. Chtěla a proto se to líbí. A že to by se to nelíbí, mě to úplně upíčí, to by se stejně nelíbí moje špeky. Tak myslíš si, že mi jakoby bude vadit, když se tě, že nebudou líbit moje vlasy? Ale jakoby ty závěry, ke kterým všech, všem chodíte, že mi mrdá a že jsem zrala na blázinec. Já jsem na něho blázrala už před rokem. Tak, to je pravdivá věc. But you said nothing. A ještě se mě vyděli z toho, že to vymýšlím, vole, ale teď? Teď jsem fakt nemocná. Mm -hmm. Poslední dny ty stories jsou více a víc krize, a to je nějak špatně. Přesně přijde, že teď na stories spěješ více než kdykoliv že minimálně jednou týdně je tu nějaký výlev. Že mám dosáhnout nejhorší období mého života, protože nejsem mentálně v pohodě. No a tak proč nejdeš zatím tím ášem? A víte co? Já dneska řeknu jednu poslední věc, nebo možná dvě, a pak už se k tomu nebudu vyjadřovat, protože mě už to mm -hmm. prostě nebaví, protože to je reálně, jak mluvit prostě do zdi. Prostě dement si bude furt mleto svoje. Každopádně, kdyby tohle bylo nějaké moje crying for help, kdyby jakoby to, že jsem si obarvila vlasy, vážně jakoby vyspůsobilo jako by mentální problémy, nebo já nevím, jak to ve vaší hlavě funguje, protože. Uh, já mám undiagnosed ADHD od dětství. Jo, takže jakoby Já jsem nebyla nikdy normální, nikdy. Ve třinácti jsem se poprvé snažila A celou střední jsem straglovala vole svojí, se svojí vlastní identitou. A furt doteď nevím, kdo jsem. Chápeš to? Já stragluju se svojí identitou. Já stragluju se svojí hlavou. To je fakt. And I've been telling you. Prostě I've been telling you. This whole time. Že nejsem v pohodě. Já... A hele, tady to jsem nikdy nespochybňoval, takže jdeme A dál. A kdyby teda tohle bylo nějaké moje crying for... Prostě dnes od probuzení ležím v posteli, bo mi je píču, bo mám prostě úzkost, bo jsem poslední dny reálně chlastala a vím, že chlastat nemám. A teď je mi z toho špatně, jakoby, chápeš to, já si to uvědomuju. No, ale to nestačí. A to, že jakoby vím, že nemám chlastat, a stejně to dělám, just shows. Co, co, to, co, to? Co to, ukazuje? Že, že, jí táta nedával pozornost? Koby. Nebo... Takže dneska ležím, protože mi je blbě, protože mám kocovinu a do toho ještě úzkost z toho, že jsem se ožila na kokot. Proč jsem se ožila na kokot? Protože jsem nechtěla čelit svým problémům. Mm. Já už jsem přišla. Kámo, se mě jako by tady s těma včerejšíma storíčkama jako veškerá zbyla empatie prostě vyprchala. Prostě já ani, ani kdybych se snažil, tak mě to prostě tak nastralo, že já jako už, už prostě, už, už jako, už jsem měl dost, no. A na to, co mě na té celé věci tak strašně sere, a to je ty vaše předsudky. Až teď? Jo, jo, jo. Hele, u mě to je, u mě to je běh na dlouhou trať tady se podívej na Brunslíka. Jak dlouho mi to trvalo. Jak dlouho mi to trvalo s brunslíkem? No, na hol se asi koukat nejdu. Já jako by teďka holy moc nemám rád, po tom, rád. Sem, po tom, co jsem, viděl, jako tady sto. No. A vy ho uctíváte jak fashion goda. Pěc a popíše, co na ní je. A vy ho uctíváte jak fashion goda. Mm, nevím, holy nejsou moc pro mě, nějak se mi to přestalo líbit, ku podivu, ty vole, no. Ach jo, ty vole, no já jsem rád, že vlastně ze všech tady z těch lidí, na který já jsem koukal, tak jediná ta, jediná ta Verča mě už dlouho nesere, ty vole. To je doslova jediný člověk, který mě nasral hnedka na začátku a po té době je to docela dobrý. Jediný člověk. A říkám, to, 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 může přijít, hele, to může přijít, jo, to, to, může přijít. Jak, jak Verča udělá další video o tom, že prcá se zadaným 40-letým týpkem, tak, tak to, tak to zase půjde do hajzu, no. Tady až ještě, a tak tady až je hodnej. On jako občas je to trouba, ale není to zlej člověk, víš co, ten jako nemá, nemá, moc jako co kontroverzní, bys na něj řekl. Nevadí ti, že tě šugreny teďka katne, ona neví brát kritiku od kámošů. Hele, mě mrzí to, že jsme asi společně nikdy neudělali ten hol, o kterém jsme se bavili, což jako je asi jako škoda, ale, ale asi mě to nemrzí. Jakoby, není to pro mě žádný close člověk, který, který, kterýho bych oplakával teďka jako dva týdny, že mě to vlastně mrzí. To jakoby, my jsme se nikdy nebavili, že jo? jsme měli pár jako interakcí, kde jsem já reagoval na nějaký storíčka nebo ona mě a to je více všechno, takže to je jako celý. Jo, tam není, není, nic, jako, není nic jako dalšího a, a tak no. Ha, budoucí rozebíraná osoba v podcastu kontroverzní, jo, tak hele, tam já se o sobě třeba dozvím něco nového aspoň, jo takže kdo ví. Hele, na druhou stranu, já můžu mít čistý svědomí, já jsem vo, vole Tadeášovi e, s jeho psychickýma těma neřekl nic špatného, naopak jako jeden z mála bych řekl, že jsem se snažil být nějak podpůrný. moment, co měl svůj breakdown, takže, takže, tak a Denču jsem si obhajoval až příliš dlouho, takže... Takže, takže tak, no. Ale hele, stát se může cokoliv, no. Jo, hele, nemyslím si, nemyslím si, že bych tady v tom za celý den řekl něco, co by bylo vyloženě nepravdivý nebo zbytečně přeafektovaný, protože si myslím, že ke všemu, co jsem něco řekl, tak jsem měl jako důvod a není to čistě kvůli tomu, že bych řekl, že ah, Denča je špatná, protože je tlustá, jo, což většina lidí takovýhle názor čistě jako by má a myslím si, že jako všechno, co jsem řekl, tak jsem měl dost obhajitelný, proč jsem to řekl, takže takže tak, takže nemám žádné výčitky, nebo něco takového. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!